Připravená? Ne, ale to nebudu nikdy. Takže no, to je jako asi jedno. Ale jak je to tam krásně naaranžované na tom bubnu. Že ti to furt přijde jako takový nepřítel? A nepřítel? Ani ne. Tak jako víš se, když jsem jako začala s těma terapiemi, tak pro mě vůbec jako projev. To bylo úplně něco nemyslitelného. Jako fakt? To jako já, když si vezmu jako teď s tím projevem, tak to je to jedno. Že celkově jako projevovat, a nemyslím jako vyloženě na těch terapiích, jako projevovat ty emoce, nebo prostě křičet, nebo bavit se o tom, tak to bylo jako, to byla docela štoce. Ale takhle vystupovat mezi těma lidma, nebo nikomu něco zahrát, to je jako asi vůbec. Jako celkově, když jsem byla vždycky středem pozornosti jako někde, ať už to bylo ve škole při zkoušení, nebo i takhle, když jsme byli jako s partkou. Jo, a když se ta pozornost vrátila na mě, tak na mě tam úplně najížděli studii a já jsem si připadala jako malinka. Já čiskovala někam pod stůl. Takže když to srovnám jako s tím, co je teďko, tak... Tak už jenom u toho podcastu jsme udělali kus cesty, že? No. To je ale stejně prostě. Cítím tam, no. Jak se mi to tady pracuje. To tam není úplně vyčištěné. Tak co mi povíme k těm terapiím? To je jako nahrávám. Žádný moderace. Ne. Byl krásný úvod. Práce s trémou jste krásně řekla, jak jste se dostala vlastně, nebo co si taky zpracovala si. Jako za mě to byl krásný jako úvod, protože stoupnout si před kamerou je prostě taky štace a není to jednoduchý. A je to krásná ukázka přesně toho, co si všechno lidi můžou zpracovat na těch terapiích. Když to není tím cílem, nebo byl to cíl? Ne, to určitě ne. No, takže. A v čem tě ten projev ti pomohl jako i ty individuální, nebo i ty skupinový, protože přece jenom ty skupinový, to je vlastně jiná práce. Ty jsou takové intenzivnější, no. Ale na začátku ty individuální určitě. Já jsem se tam jako dovolila projevit tím hlasem. I když říkám pořád, jako tam vnímám, že to je bloklé, ale že to a jedna. Dokážu i něco třeba nahrát na nějaký nástroj a poslat to. Už u toho nemám hodinové procesy a 3hodinové nahrávání 2 minut, kdy to muselo být jako perfektní, dokonalé, já jsem tam měla hodně tlak. Ohledně té hudby především. Vlastně jak jsem od dětství hrála na ten klavír, tak tam to bylo i skoro vlastně tu mámu, že když to hrát tak dlouho, dokud to nebude bez chyby, takže taky jako na začátku, když jsem nahrávala, tak to bylo přesně a chyba a znova, když jsem tam jako dělala tu hlavu, no. Já jsem tam taky měla ten projev, no. Jsem dlouho měla takový to, že ta síla je prostě v tom, že se nevyjádřím, že prostě jako nebudu křičet, ale že budu trpět vlastně, že budu držet a doteďka mi to tam někdy jako ještě naskočí a proto já mám i pocit, že mám jako, furt ještě křičím, jo, že tam ještě nejdu takový ty práce s tím dechem a takový to jako prodejchání se, ale že tam se fakt jako cítím, že se ještě potřebuji jako vykřičet, jo, ale že i tím kříkem vlastně jako cítím, že i se mi to čistí všechno, i ty hlasivky se mi čistí, i to potlačení, i ten hlas, že tam jako vnímám, že všechno je dobrý k něčemu, ale taky je to pro mě to jako pořád jako výzva se ozvat. Postavit se za sebe. No, sama za sebe ale jak to říkáš, no, už je to jako o něčem, úplně jako o něčem jiném. Fakt jako dovolit si projevit se někde v té pravdě, ať je to křik, pláč, nebo dovolit si říct i to sprostý slovo, jo, nebo tak je to tam fakt jako ulevující, no. A že si i to přepisuju, že si to vlastně i můžu dovolit v tom běžném životě. Jako jsem tam taky dost byla v tom dítěti, který prostě nemůže jako si dovolit vůbec něco říct vůči nějaký autoritě potenciální. Takže a i vůči těm mužům, že jako ten táta tam jako byl ve mně jako zapsaný, no, tatínkovi se neodporuje prostě, nebo celkově těm rodičům se poslouchají a mlč teď mluví dospělej a podobné jako věci, tak pak
najednou člověku je 18 a chtějí po něm, aby začal jako fungovat, ale ono to prostě nejde, no. Takže jako je to ten projev, no, jedna z zásadních jako věcí těch terapií, který si tam fakt jako člověk začne cítit a dovolovat se zároveň jako i projevovat k tomu, jak to cítí, no. Jako dovolit si i netrpět. Že dost často vidím, že třeba i s tím zrušením je to tak, jo, že prostě jako člověk pak jako, když se pracuje v těch erotogenních zónách a člověk jako tam jde poprvé a najednou tam škube sebou a nedokáže se vůbec jako projevit, vzdychat, vůbec jako dát najevo, tak je to vlastně jako najednou ta energie, člověk vidí, jak trpí v tom těle, jo, jak prostě neustále hromadí a člověk to prostě nevyventiluje jako ven, tak i to je vlastně jako určitý druh jako toho trpění dobrovolně. A to stejně i s tou bolestí, no, protože většina těch terapií o tom, že se spojuje s nepříjemnými pocitama, pracuje s tou bolestí a za mě i to jsou vlastně jako ty první terapie, nebo i o tom jsou ty první terapie, že je to primárně ta práce spojení s tím tělem a ta práce vlastně s tím nepříjemným, že se člověk jako znovu učí s tím jako pracovat a dechat a přesně prodechávat ty věci a nebejt tam v té zatvrzelosti a že ne, já to musím vydržet, že to je ono, že to jako vnímám, že spoustu lidí má za to, že to bolest musí, to přestane, ano, že to musím jako vydržet, no, ono. Takže i tam, doteďka tam jako se učím furt té víře toho, že to musím prožít a ono se to rychlejš jako uvolní a čím víc do toho dám ty energie, tak tím víc prostě jako to prostě jako odezní. Takže to tak jako solidní, no. Jak jsme se dneska chtěli bavit hlavně o tom, jak probíhají ty terapie. Prakticky, jak to probíhá. Jak ty terapie probíhají. Takže když já budu mluvit za mě, tak když ke mně vlastně jako přijde klient, tak je tam nějaký úvodní popovídání, kdy se seznamujeme, poznáváme, bavíme se o těch tématech, celkově se ten prostor tak jako otvírá a otvírá se vlastně postupně i to tělo a bavíme se otevřeně i co čeká nás za tu práci, takže tady je jako prostor, pak vždycky na každém záleží, co chce pracovat dál a jo, že někdo můžeme zůstat i o tom mluvení, jako, že jsou fakt jako lidi, kteří se budou postupně připravovat, protože druhá fáze toho je nahota, je to práce s nahotou a takže tady už to začíná být velmi individuální. Jo, že když přijdou třeba ženy, které mají problém se samotnou tu nahotou, tak se na ní připravuje, komunikujeme, postupně se slíká a aby jako nikdo nemusel mít strach, jo, jestli dovolí ta žena komunikovat ty své strachy, ty své pocity. A pro ty ženy, které zase nemají problém třeba s tou nahotou, tak pak se přechází k té práci s tím tělem. A co se týče úplně těch prvních terapií, tak se vlastně spojuje člověk s tím tělem. Takže já pracuji dotykem hlavně na tom nahým těle, intuitivně a hledají se vlastně všechny ty místa a blokády a bolesti. A já s tím vlastně toho klienta spojuju. A vlastně ty první terapie vnímám tak, že se hodně právě jsou o tom, že se učí dýchat, práce s tím nepříjemným, překonávat určitý ty hranice, je to o spojování těch témat. A takže to je za mě asi tak nějak k těm terapiím, tak jako napadá ti k tomu ještě něco, jak ty to máš? Já to mám, bych řekla stejně, akorát ještě bych možná dodala, že nahota je oboustranná. Protože jsem se setkala s tím, že třeba ti lidi byli v pohodě se svou nahotou, že počítali s tím, že ta nahota tam bude, ale byli už překvapeni z mé nahoty. Jo, že tam, mě to třeba nenapadlo na začátku jako zmínit, že nahota bude oboustranná a potom jsem viděla, že ti lidi jsou z toho překvapení, no, takže ano, tím jsme nahé. Jsme nahé. Tam zase dochází trošku k jiné konfrontaci, no. Ale zase tady to se dá jako komunikovat, že jako vnímám, že ne úplně za mě jsem na každý byla nahá, že jsem třeba někdy cítila, že ten člověk jako je fakt sám o sobě jako v procesech, takže třeba pak až třeba od druhé, třetí terapie, kdy jsme posouvali vlastně jako ty hranice a ty hloubky, takže pak jako
mě to je vlastně, že si toho člověka jako vždycky nacítím, a když fakt jako vidím, že pro ně je štat se sám se sebou se srovnat a s těma svýma pocitama, tak jsem tam čistě jako za toho průvodce, který ho jako spojuje s tím, jak on to má, ale potom se vlastně postupně přidává, pak už tam jako je ta oboustranná nahota. Ale takhle to vnímám třeba hodně, jako když jsem žena na ženu, ale třeba co se týče mužů, tak tam vnímám, že je velmi jako důležitá ta ženská nahota. Že tam to ty témata fakt jako otvírá ultimátně a tam si dovoluje říct, že to je fakt jako i o té první terapii, no. To tam tak jako vnímám jako hodně důležitý tu nahotu jako obou stranou toho muže. U těch žen, jako jsem se setkala, co se týče té nahoty, tak to bylo hned jako, že tam vyskočila ta homosexualita, takže to bylo to divné a že většina vlastně těch žen nemá zkušenost s jinými ženami, nějaké dotyky, hlazení, takže to jim tam jako připadalo na tom to divné, no, že se jí vlastně dotýká žena, nedotýká se jí muž, že neměli tu pozornost v sobě, že neřešili vlastně, jako, že to je něčí ruka, jako si to žena muž, ale už tam naskočily ty programy, no, ty vzorce. A taky hodně z nedůvěru. A klasické poměřování. Tak tady jsou hlavně ta má hezčí prsa a podobně. Tak tady to krásně padá při těch skupinovkách, že jo, při tom vědomém dotyku, jako když se tam člověk jako dovolí zírat na to ženské tělo, dovolí pochválit, jo. Já jsem se taky právě setkala s tím, že když cizí ženě pochválím ty prsa, když sedí naproti mě, tak tam najednou skáče ta homosexualita, ten strach z toho ohrožení, že by mi chtěla šáhnout ty prsa. Já nevím, když se tehdy pochválila na té skupinovce, tak mě to teda jako potěšilo. Jako na začátku tam bylo takové to, cože? Cože? Prostě se podívala na moje prsa. Ne, jakože cože, to se někomu líbí. Jo, ale potom vlastně si říká, tak teď mi se taky líbí, tak proč by se nemohli líbit někomu jinému? Tak ono je tam i to přijímání té chvály, že taky jako, že najednou tam člověk má takový to zavděčování, to, že ty a měla bych to vrátit. Najednou člověk začne zírat na to druhý, a co se mi na tom líbí? Zjistíš, že nic, že? Že nic, a co jim pochválím. Tak si aspoň něco vymyslím. Takže ale i mě jako trvalo jako chvilku si dovolit chválit to cizí tělo. Jako fakt jako dovolit si pochválit a vidět tam i to jako hezký a že právě, že čím víc pracuji s tou nahotou, že vždy tak mi přijdou i hezčí ty těla. Jo, že fakt jako si vidím, že na každém se mi něco jako líbí a vždycky si tam najdu nějakou část, která fakt jako se mi líbí. Ale to přesně to tam, jít tam do toho sebe a být tam fakt jako za sebe, no. A hlavně jako, že fakt každé to tělo je originální. Je to originální. A jako je takové, jak to ten člověk má v tom životě, no. Čím si prošel a takový odraz toho. Je tam prostě ten životní cesta toho člověka, no, se odráží jako v tom těle. To se mi taky jako líbí na těch tělech. Každé jiné. A originál. No, co bychom ještě řekli? Terapii. Ohledně té integrace jsme se chtěli bavit. Že jsme se chtěli bavit ohledně integrace, no, že tím, že ta každá terapie je jiná, tak i každý člověk je jiný, všichni jsme tady originální, tak i ty cesty, tak ale i ty integrace, no, protože jedna věc jsou terapie a druhá věc je to, jak to člověk jako uchopí celou tu terapii a co prožil v tom běžném životě. Protože na té terapii se člověk sám se sebou spojí, učí se pracovat, něco tady i nechá, nebo něco na těch terapiích fakt jako spoustu bolesti, ale zároveň se je potřeba i rovnat v tom životě. To znamená, že třeba když žena si jde řešit maminku a ty témata se objevují třeba na těch terapiích, tak pak je jako fakt potřeba jít za tou mámou a jít do té komunikace, dovolit si tam sdílet bez toho očekávání, jak to s tou maminkou má, dovolit si tam říct ty témata, to, co prožila a začít se tam fakt jako rovnat, aniž by tam člověk nebyl v té oběti. A takhle se ty témata fakt jako po těch terapiích i objevují v tom běžném životě, jo? Že cokoliv se vlastně řeší, tak najednou to postaví člověka do toho partnerského vztahu, jo? Že najednou partner na něj může přijde domů, může na něj věc, jo? A člověk najednou zjišťuje i, jak on reaguje, jinak reaguje, jo? A
Takže to jsou třeba takovéhle situace, nebo pak můžou být fakt i fyzické procesy, kdy to tělo se začne léčit. Jo, a to léčení fakt jako znamená, že začne se ukazovat, spojovat člověk víc, začne cítit to tělo, takže s tím může být, že může být nevolno, může cítit víc bolestí, takže tam je fakt jako dobrý, pokud člověk cítí strach, tak aby tomu dotyčnému terapeutovi, který s ním pracoval, tak aby se ozval a integroval, je mi takhle a takhle, je to v pořádku, není to v pořádku, co s tím mám dělat. A ta integrace pomáhá tím, že jednak dostanete většinou ujištění od toho terapeuta, že to je v pořádku, že jsou to procesy k té dané terapii. A i tím, že si to člověk dovolí sdílet, tak se mu už jenom tady ten krok, tak už se mu vlastně jako ulevuje. Jo, a dál i ten terapeut, který vlastně jako s ním pracoval, tak ho krásně spojí s těma věcma, dovolí si mu tam dovysvětlit ty věci, jo, které tam třeba nebyly řečeny. Takže člověk jako získá i klid, že všechny ty procesy, co tam jsou, tak jsou vlastně jako v pořádku a patří jako k té terapii, protože je to velmi hluboká terapie, která funguje na všech možných úrovních. Proto zmiňujeme snad všude potřebu té integrace, jo? Že fakt jako dovolit si sdílet, dovolit si komunikovat, nebo když se stydíte třeba oslovit znovu toho terapeuta, tak se dovolit jít na nějakou muzikoterapii nebo na nějakou besedu, kde se setkáte s více těma lidma a dostanete tam zase jiný ujištění, jiný rozměr, jiný pohled, nadhled, protože dost často se stává, že člověk třeba po té terapii nemá s kým sdílet, že má fakt jako okolo sebe lidi, kterým se to stydí říct, kteří by ho nepochopili, odsoudili. A proto je to důležité říct, se setkat třeba s někým, kdo si tím taky prošel nebo prochází a zjistit, že je to úplně v pořádku, jo, protože ty témata, ty náhoty samo o sobě jsou pro spoustu lidí neuchopitelný. A pak se pracuje v těch erotogenních zónách s nahým tělem, s bolestí, takže tam člověk fakt jako může mít různý pocity, různý stavy a proto je tam ten apel na tu integraci, že fakt ta terapie sice skončí, ale ty procesy se stále dějí, takže my počítáme s tím, že to tak je a sami to víme, že se to děje a je vidět, že prostě na tom nikdy nejste sami, jo, že i tam je ta volba. Jo, takže tam si můžete rozhodnout, jestli fakt si v tom chcete hnít a prodlužovat si tu bolest, někdy i to utrpení, a nebo jestli si ulevíte a dovolí se si to sdílet. Takže jako, ale je to i o té zodpovědnosti jako každýho jako jedince. Ale takže to je takový to, že jsme otevření tomu dveře, okna, jakkoliv prostě sdílejte ty věci a nebojte se komunikovat a je dobrý to říct, jo, pokud fakt jako jdete na tu terapii a máte problém s tou komunikací a sdílením, tak to říct tomu terapeutovi, bojím se mluvit, bojím se sdílet tyhle svoje věci a i ten terapeut s vámi tak bude vlastně jako jednat. Jo, že tam může přijít i ten pomocná ruka, třeba za 3 dny vám třeba napíše a jsi v pohodě, jo, protože už víme o tom, že to tak někdo má, jo, že když člověk přijde hrdinsky a my to nevíme, tak ani nebudeme moc jako tomu člověku jako podat tu pomocnou jako ruku. Takže i to je dobrý jako s tím mít, jo, že dá se pracovat úplně se vším, ale musíme to vědět. No. To asi za mě napadá ti k tomu ještě něco. No, že možná, že tam jako jsme naučeni, že nebudu otravovat, nebudu obtěžovat, no. Tak ještě i to, že vyřeším si to sám, tohle to zvládnu. No, jak jsi říkala, no, je fakt jednodušší zvednout ten telefon, napsat, zavolat a ty integrace potom probíhají mnohem rychleji. A tak jedna věc je, jako, že na těch terapiích se tam ty témata otevřou, nějak se tam ukáže vlastně to nastavení toho člověka, ty hodnoty, co žije a většinou teda dostanou i lidé nějaké doporučení, co by měli v tom životě změnit, dělat. A to může právě na každém, jestli to opravdu začne měnit, no, jestli to začne žít. Protože se stává, že ten člověk tam přijde na tu terapii, něco si tam prožije, odžije, ale potom už to v tom životě nežije, nedělá ty postupné kroky, no a zjišťuje, že je mu čím dál tím hůř, no, takže je taky potom těžké, no, že ten terapeut to jako nezajde za tu jeho mámou, mu to tam narovnat, ten vztah, že to musí fakt ten člověk každý sám si to začít rovnat. No. To je ono, no, že prostě ty terapie to je jedna věc, ale v podstatě vy si musíte vylečit ten život. To znamená těma postupnýma krokama a ono se to vždycky tak se skládá, takže ono to tam potom chodí do toho života.
Jo, a teď je tam přesně o tom, že i tím, že se na těch terapiích učí práci s těma nepříjemnýma pocitama, tak člověk by to měl postupně jít v tom životě a překonávat i to nepříjemné v tom životě. Takže když mám strach jít za tím rodičem, za tím partnerem, tak jít si dovolit tím, že najednou je to proces. Je to prostě nějaká cesta, která mě něco učí a fakt jako dovolit si překonávat tyhle ty postupné překážky, protože ta terapie nezaručí nikomu to, že už se mu to v životě nebude opakovat. Takže ono to je právě naopak, že většinou je to takový to, že jdete na tu terapii a je to, ano, dávám to svolení tomu životu, že chci se prostě jako vyléčit, no tak je to jako v té škole. Já budu dostávat ty zkoušky tak dlouho, prostě dokud tam nebudu dostávat ty jedničky, jo. A dokud já tam nebudu mít v tom předmětu daném prostě tu jistotu, a pak mi bude jedno, jestli prostě, že když deváťákovi dáte prostě tady matematiku 1+1, no tak to v pohodě přijme a zvládne. Jo, takže pak už tam nejsou ani ty strachy z toho, že by znova člověk to prožíval nebo znova se do toho jako dostal. Ale je to prostě potřeba jako uchopit, tak že ten život prostě to tam jednak přehraje, ale že to prostě nebude jenom hezký, ale že to je o tom překonávání i v tom životě toho nepříjemného a přijímat ten život takový, jaký je, no. Přesně tak. Někdy se stává, že se tam těch témat otevře tolik, že potom je ten člověk zmatený, neví co dřív, jo? Že prostě je tam tak, co mám dělat dřív, mám za těmi rodiči, za tím partnerem, nebo mám změnit práci teda, jo, a teď najednou začnu vlastně méněcennosti, jakože že je všechno špatně, jo, že on vlastně je celý špatně, takže to jsou taky právě ty procesy, kdy ten člověk, rezignace, kdy ten člověk nic nemá smysl, všechno, nic se nezměnilo, naopak vlastně je to horší. Začne probouzet a začne jako se víc vnímat, cítit, tak ty říkáš, no, začne mít ty pocity, že je to horší a horší, že se to vůbec nelepší, tak je dobré se fakt zaměřit jako postupně na ty věci, no, začít u těch rodičů. Začít doma. Začít přesně, no, začít tím nejdůležitějším a na to postupně potom se začne všechno jako rovnat. Jít zpátky ke kořenům. Máme k tomu ještě něco? Asi už ne. Tak moc děkujeme a budeme se těšit zase příště. Jo.